Takže dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u našeho historicky prvního webináře. Já tady sedím v dílně Interiéry Velecký, jsme kousek od Brna. Možná tady přiletí nějaký letadlo, tak se nadechněte, ale jinak se tady pracuje docela skvěle. Vedle mě sedí Lenka Velecká, designérka, architektka, vlastně titul nemáš, ale tak znalosti, co? To nevím, těžko říct. Každopádně zkušeností má spoustu a teďka byla dokonce na veletrhu v Miláně. Ano. Skvělý, to nám možná ještě uvidíme, jestli nám zbyde nějaký čas. Každopádně vás zdravíme a budeme rádi, když nám dolů na telefonu, do komentářů nebo na počítači někde vedle nás a tam tím směrem, tak nám zanecháte nějaký zajímavý dotaz, na co můžeme odpovědět. Tak, jdeme na to. Vítáme vás u webináře, který bude zaměřený na kuchyně, a to na rady, typy a varování. A v první řadě tedy, když už sedíme tady v dílně, tak nám Lení řekni něco o Interiéru Velecký. Takže ahoj Marťo a dobrý večer. Doufám, že si to s námi užijete. Tak, naše firma vlastně působí na trhu už 30 let. Jsme rodinná firma, takže všechno je pod palcem rodiny Velecké, se dá říct. Vlastníme tyhle vlastně prostory, které vidíte kolem nás, kde vyrábíme veškerý vlastně nábytek. Kolega říká, že tu máme takovou továrnu na sny, což je za nás určitě pravda, protože vlastně rádi a velmi často řešíme netradiční nějaké řešení daných prostorů a dbáme na různé detaily, které jdou opravdu jako vidět. Takže a rádi si s tím hlavně pohrajeme, díky tomu, že vlastně máme tu vlastní dílnu, máme vlastní stroje, na který všechno vlastně vyrábíme. A nemusím se bát, když přijdu s nějakým jako hodně šíleným nápadem. Tak šílený nápady jsou velmi vítány, se dá říct, ale vždycky záleží do jaké míry samozřejmě. Ne vždy ty nápady bohužel jdou vyrobit, ale hledáme vždycky variantu nebo řešení, aby to šlo vyrobit a vypadalo to aspoň co nejvíce podobně tomu danému tvýmu návrhu. Takže já si něco vymyslím, přijdu s nápadem a vy mi řeknete, jak by to šlo udělat i z hlediska třeba nějakých řemesel, jakože třeba voda a tak podobně, elektro. Určitě. Jo. Rozsvítíme všechno. Super. A ještě tady mám poznámku, že umíte s umělým kamenem a s přírodním kamenem. Ano, děláme vlastně umělý kámen, nebo i ten přírodní se nejčastěji vlastně používá do koupelen, nebo tam, kde je hlavně voda, což je vlastně v těch koupelnách a po případě na pracovní desky. Takže tam to používáme velmi rádi na pracovní desky. Super. A ještě teda, já se omlouvám, normálně to samozřejmě to určitě vůbec nikdy nedělám, ale každopádně vám jenom chci říct, že tahle dílna je docela velká. A mám tady poznámku, že předmontážní sestavení a kontrola u nás na dílně. To znamená, že vlastně všechno, co jde ven, tak se tady sestavuje. Ano, všechno si kontrolujeme, aby potom u zákazníka nevznikly zbytečné nějaké věci, které prostě člověk nemůže řešit na místě, ale musí je řešit fakt na té dílně, že třeba něco nesedí, že je špatně vyvrtaná skříňka nebo něco takového. Takže všechno kompletujeme, co jde, tak vlastně odvážíme z dílny v nějakém hrubém stavu, jako jednotlivé skříňky například, ale většinou nic už u zákazníka, že bychom skříňku skládali z jednotlivých desek, tak to neděláme. Super, takže se tím asi sníží i čas na realizaci. Sníží se tím čas hlavně montáže, bych řekla. Jinak vlastně potom záleží samozřejmě, kdo je zručný a podobně. Někdo dokáže přímo na té montáži taky vykouzlit spoustu věcí, protože ne vždycky se všechno podaří úplně na první dobrou, ale snažíme se o to, aby to právě ta první dobrá jako byla, aby z dílny to odcházelo tak, jak fakt má být. Super, děkuju. Pojďme na obsah webináře, to byl takový rychlý úvod, kdo vlastně mluví a kdo jsme. Takže čeká nás plánování kuchyně, význam výběru správných materiálů, potom se budeme věnovat varováním a chybám a samozřejmě nějakým přínosům spolupráce s profesionály a samozřejmě dotazům, které nás čekají spíš jako na konci. A pokud nám zbyde nějaký čas, tak bychom mohli se věnovat i odborným komentářům k vizualizaci, který tady máme. Tak, plánování kuchyně. Tady jsem rychle přeskočil, omlouvám se. Ergonomie, prostorové uspořádání, to je vlastně první téma hned, tak pojďme na to. Tak, prvním bodem určitě je výška pracovní desky. Každý jsme zvyklí na něco jiného, takže každému vyhovuje něco jiného
Ale vlastně doporučení nebo ta ergonomie by měla být hlavně v tom, že když si člověk stoupne a dá si ruku do pravého úhlu v lokti, tak vlastně minus 15 cm by měla být jeho výška pracovní plochy v kuchyni. Ne každý to tak má, ale mělo by to být jako doporučení prostě pro každého. A pokud už mám tedy vybranou výšku, nebo mám změřenou, kolik bych tak jako potřeboval, tak potom musím pracovat s magickým trouhelníkem. Co to je? Magický trouhelník vlastně se skládá z nějakého potravinového centra, potom z mycího centra a varného. Což znamená, že vlastně, když dojdeme s nákupem, tak potraviny někam uložíme, potom bychom je měli nějak připravit, takže nachystat, omít a dále nachystat a teplně zpracovat. Proto je to vlastně ten magický trouhelník, takže by ty posloupnosti měly jít vlastně po sobě. Super. A proč výhoda zásuvek, jako výsuvů? Tak výhoda zásuvek určitě v kuchyni v dnešní době je velkým trendem, protože málo kdy už se vidí klasicky otevíravé dvířka. Je to hlavně kvůli tomu, že člověk nemusí lézt někde po zemi, aby našel tam někde zapadnutý kastrol úplně v lince. Po případě určitě v potravince jako velmi doporučuji zásuvky z toho důvodu, že kolikrát člověk si nakupuje i do zásoby a samozřejmě to strčí někde dozadu, nebo postupem času se mu dostane něco dozadu, například mouka nebo hrášek a podobné věci. A zjistí za 5 let, že to tam prostě má a může to vyhodit. Už to k ničemu není. Mám podobnou zkušenost s kečupem, protože mám v oblíbě nakupovat ve slevě, že? Takže pak to dopadá, jak to dopadá. Ale pojďme dál. Skříňky ke stropu. Skříňky ke stropu jsou velkým trendem hlavně u malých kuchyní. Tam každá hospodyně určitě uvítá co nejvíce úložného prostoru, takže to je velmi jako oblíbená věc, hlavně u malých kuchyních, ale rozmáhá se to i u velkých kuchyní, protože kolikrát, jak tady vidíme třeba na té levé fotce, tak vlastně je to úložný prostor, který i dává nějakou designovou tvář té kuchyni, že tam není prostě holý prostor a hospodyně ho nemusí chodit vytírat jednou za čas a neusedá tam vlastně prach. A dá se tam použít i vlastně LED osvětlení do těch horních skříněk, pokud jsou vysunuté dopředu a tím pádem to dává taky té kuchyni prostě více světla. Aha, to mě nenapadlo. Co se týče dalšího step on, co to je? Step on je vlastně schůdek, na který si můžeš stoupnout. Ty to teda nepotřebuješ, ale my menšího vzrůstu to potřebujeme. Například v té kuchyni nebo i v šatnách se to dává, že vlastně je to šuplík, který se vysune dole u podlahy, takže může to být jako místo soklu. A je to vyloženě na to, že si tam ta hospodyně nebo ten, kdo prostě potřebuje, tak si na to stoupne a tím pádem je třeba o 20 cm výš a dosáhne do vyšších prostor. A pak tady máme poznámku, co je servodrive. Servodrive je elektrický pohon, kterým se dá vlastně otevírat, dá se říct, jakákoliv skříňka, i včetně vlastně spotřebičů se dá použít. Samozřejmě ty spotřebiče na to musí být určené, není to jenom tak, že si koupím nějakou obyčejnou myčku a budu si myslet, že to tak jako bude otevřít na dotek, to tak nefunguje. Ale dá se to použít vlastně na lednici, na myčku, popřípadě na odpadkový koš, že člověk pak jenom dloubne kolenem, vysune se mu to prostě do nějaké hloubky pěkné, kam vyhodí prostě ty dané odpadky. A to stejný třeba u výklopu. Když jsou lomené výklopy jako vysoké, tak kolikrát žena s tím má problém, protože když je menší, tak potom už nedosáhne nahoru, aby zase stáhla ten výklop, tak je tam takový jako čudlík, který jenom zmáčkne a vlastně elektrickým pohonem se ta skřínka zavře. To zní jako velmi praktická věc. Je to praktická. Tak, pojďme dál. Co se týče, tady máme ukázky nějaký, tak nám můžeš k tomu ještě povědět, prosím. Tady vlastně je ukázaný, dá se říct, ty zóny, o kterých jsme se bavili na tom pravém obrázku, s tím, že je tam vlastně ukládací nějaká zóna, vytáhnu z ledničky ty potraviny, nějak si je předchystám, umyju je. Takže vytáhnu mrkev. Vytáhneš mrkev, ano, tam si třeba to zelený, tu šťagel si vlastně uřízneš, opláchneš si ji, nakrájíš si je na dalším obrázku, nebo na další skřínce si nakrájíš třeba na kolečka, dáš si je třeba pod maso, na pánev nebo něco, teplně vlastně zpracuješ. Po případě to strčíš i s tím masem do trouby potom. Super,
super. Tohle je vlastně, my jsme v předchozím obrázku měli kuchyni do U, jestli si správně pamatuju. Tohle je, jak se tomu říká, podélná kuchyň? Nebo Rovná kuchyň. Rovná. Rovná. Super. A tady máme tu stejnou kuchyň, ale z pohledu těch skříněk. Tady máme nějakou primární zónu. Ano, ta primární zóna vlastně znamená ta zóna, kterou nejčastěji vlastně používám. Což znamená, což je v dosahu mých rukou a očí, takže v té horní části většinou bývají fakt příbory, případně vařečky a podobné věci, které používám nejčastěji. V těch sekundárních zónách už potom bývají věci, které používám méně, a v těch krajních zónách tam už většinou bývají třeba řeknu kastroly nebo nějaké takové věci, které používám prostě jednou za čas. Samozřejmě záleží na tom, jak kdo vaří. Když někdo vaří a potřebuje kastrol každý den, tak je lepší si ho dát třeba aspoň do té sekundární zóny, aby to měl co nejvíc v dosahu. Super. A tady máme nějaké praktické ukázky z realizací. A tady vlastně vidíme umístění spotřebičů nad sebe a hlavně tady to LED pásek. A ten LED pásek je možný ovládat jak vypínačem, tak i dotykem nějak? Určitě je více způsobů. Může to být, jak jsi říkal, tím vypínačem klasickým, prostě co je na stěně u těch zásuvek, jak to vidíme tady. Po případě jsou různé dotykové, kde může být jenom nějaký čudlík, se dá říct nějaký spínač, který je na kraji někde toho LED pásku, který se zmáčkne a vlastně se to rožne. Po případě, že se jenom přejede rukou ve vzduchu nebo se přejede rukou po tom LED pásku a ono se to rožne. Je možnost i nějakého stmívání, takže má to více funkcí. Technologie jdou dopředu. A potom tady vidíme tu digestoř, která je zkosená. Tady je to trošku víc vidět možná. A to je z důvodu, aby se nebouchl do hlavy? To je velmi výhodné hlavně pro vysoké osoby, co vaří v kuchyni, protože klasicky, jak bývá člověk zvyklý, že mu to tam trčí a hlavně teda u pánů, že ti si většinou stěžují, nebo to mají jako odkládací prostor pro hlavu, že si opřou o skříňku. Takže tohle je jako výhoda, že prostě fakt ten prostor je volný, pěkně vidí i do těch zadních kastrolů, takže lépe se i vaří. Super. A tady vidím, že je to vlastně jenom na poličce ten LED pásek. Není to problém? Ne, určitě ne. Stačí to i takhle, protože jinak by ten prostor, i když je to u okna, ale tam to jde vidět na tom horním obrázku, že vlastně hezky to tam prosvětlí, ten prostor. Jo, že jinak by tam bylo takové tmavé místo, protože by tam bylo pouze okno a ta digestoř, takže když večer bys došel něco si tam nakrájet nebo něco udělat, tak bylo by takový tmavé místo hrozně. A potom tady vpravo máme tady, to je, jak se to jmenuje? To je taková potravinová skřínce, tomu říká, výsuvná, drátěný systém. Tohle je teda úzký, jenom drátěný systém, už myslím, nevím, jestli to bylo 20 cm. Slouží to spíše fakt na ty oleje, na kořenky a na takovéhle věci, ale je to určitě super, když fakt tam vznikne nějaký takovýto malinkatý prostor, tak ho maximálně využít. A zase určitě raději použít takovýto nějaký systém výsuvu, než tam dát jenom poličky, protože zase si tam dám to koření, prostě nějak to tam člověk naháže a vzadu prostě ani neví, že tam má 10 let prošlý nějaký koření, že jo. Rozumím. Tak, pojďme na docela zajímavý téma a ne úplně jednoduchý a soulad s předpisy a normami. Na co si tedy dát pozor, když realizuji nábytek na míru nebo obecně nábytek? Tak, určitě jsou to nějaké stavební předpisy, které nás mohou nějak omezit, takže záleží vždy, jestli stavíme nový dům nebo rekonstruujeme nějaký stávající, popřípadě nějaký byt. U těch bytů je to vždycky složitější, protože samozřejmě má ten byt nějaké nosné části, nějaké nosné stěny, které se nesmí nějak porušit, takže tam potom nějak hrát si s tím prostorem je horší. Jde udělat třeba, řeknu, nějaký jako otvor, jako nějaký průchod nebo něco takového, ale musí to být vždy konzultováno prostě se statiky, aby to celý panelový dům třeba zvládl a tak. Takže to. A potom je vlastně důležité docela se dívat na ty stěny, z kterých je vlastně ten dům nebo byt vytvořen, protože samozřejmě jinak se kotví potom nábytek do cihel nebo itongu oproti tomu, když máme příčku jenom sádrokartonovou, kde vždycky to ukotvení je horší a je potřeba nějakých výstuch, aby vlastně třeba horní skříňky, aby se nestalo, že by spadly. A pak tady mám ještě poznámku školky a podobně. Co to znamená? Jakože tam se to musí řešit nějak víc, nebo je to jako, stává se, že třeba školky nemají jako správně statiku, nebo co to má znamenat?
vlastně ta poznámka? Ne, spíš tady u těch školek a podobně je hlavní řešení to, že nesmí být, například když vidíme tady tu průlisku, že dítě tam nesmí strčit hlavou, aby se mu tam zasekla a podobně. Takže u těch dětských věcí je to vždycky spíš hlavně o tom nábytku, jako staticky, aby držel, aby vše bylo ukotveno, každá skřínka na těch stěnách, protože může se stát, že prostě dítě půjde, otevře prostě dveře skřínky a skřínka na něho celá spadne, což se nesmí stát samozřejmě. A tím se dostáváme možná, to jsme trošku odbočili ke školkám a podobně. A mě teďka zajímá, ještě mám tady bod stavební povolení při bourání stěn, respektive při rekonstrukci. Když přijdu a chci si zrekonstruovat byt, tak potřebuji na to stavební povolení. Záleží vždycky, jak ta rekonstrukce je veliká. Pokud se jedná třeba o rekonstrukci pouze elektriky, tak tam většinou určitě ne. Samozřejmě záleží, v jakém vlastnictví ten dům je. Takže musí se to většinou potom ohlásit třeba v nájemním bytě, že jo, nebo v nějakých těch panelácích a tak tam záleží, jestli mají nějaký SVJ nebo prostě nějaký tady tyhle spolky, tak tam se to většinou musí třeba ohlásit, aby s tím počítali, ale samozřejmě pokud stavební povolení se potom dává, když už je fakt ten zásah nějaký jako velký, když už se bourají nějaký příčky a podobně a když už je potřeba ten statik, aby to odsouhlasil, že takto se to může vlastně posunout, ty příčky. Super, to je docela podstatná věc asi. A pojďme na další kategorie, to je na co se často zapomíná. Tak určitě se zapomíná na to, že každý nábytek by měl být ukotven do stěny, takže jedná se i o komody a podobně. Myslím si, že 50% v nábytku není kotveno, což samozřejmě chápu, ale z toho bezpečnostního důvodu by to mělo být kotveno. Jako je pravda, že je to nepříjemný, když člověk otevře šuplík a ten šuplík mu vyjede i s tou skříní, tak je to, nebo s tou malou skřínkou, třeba noční stolky a podobně, tak je pravda, že tady to chápu asi. Jako jednou se mi stalo, že jsem měla šuplíkovou skříňku a vytáhla jsem asi, že jsem to vytírala a vytáhla jsem asi 3 šuplíky a najednou skříňka začala padat na mě. Jo? Takže je to velmi jako nepříjemný pocit a nemělo by se to stát. Rozumím, tomu teda rozumím. A 3fázový přívod k varné desce. Je to povinnost? Není to úplně povinnost, ale samozřejmě je to doporučení, aby vše fungovalo tak, jak má, protože když to dáme na 2fázový přívod, tak se může stát, že potom jističe to nebudou zvládat, třeba když se pustí ještě k tomu pračka a varná konvice a vlastně potom často vypadává proud. Takže to ve skutečnosti jako je to dobré tak mít teda. Určitě. Takže pokud je možnost tam natáhnout 3fázový přívod, tak určitě to vřele doporučuji. Super. Plynová varná deska, víc omezení, bezpečnost. Tady si dovolím tohle přeskočit, protože je to věc, která se moc nepoužívá, co jsem jako pochopil. Není to moc častý případ. Je to pravda, nebo je to jenom domněnka? Je to asi pravda. Řekla bych, že v dnešní době spousta lidí hlavně od plynové varné desky ustupuje. Jo, že dřív teda, pokud se jedná fakt o nějaký ty starší domy, tak ty přípojky tam jsou, ale v dnešní době, když se staví nové rodinné domy, tak většinou ty plynové přípojky tam ani nejsou možný, protože v okolí prostě není. Jo, rozumím. Tam se jedná teda o bezpečnost v nějakým spojeným prostoru mezi kuchyní a obývákem, jestli jsem to nepochopil. Ano. Ale tu bychom nechali případně nějaký individuální dotaz někdy nebo něco podobného. A máme tady puntík zkušebna testování atypického nábytku. Teďka mě napadá, že to má asi spojitost s tou školkou, nebo ne? Určitě. Většinou solitární nábytek, který jde do školky, tak by určitě měl být nějak jako testovaný. Nejedná se o nějaké skřínky, klasické, běžné nebo tak, ale spíš se jedná, jak vidíme, třeba o ten žebřík, co tam si na něm děti hrají, tak vlastně něco takového určitě by mělo projít tou zkušebnou, než to jde mezi děti. Super. To chápu. A pojďme na technické aspekty při realizaci kuchyně. Jaký jsou nejčastější otázky u realizaci kuchyně? Tak, vidím tam vodovodní a elektrické instalace. Tak to je hlavní otázka, protože většinou i já se na to ptám hned ze začátku, když jednám se zákazníkem. Vlastně co všechno si můžeme v tom daném prostoru dovolit. Jestli jsme schopni změnit případně i vodovodní přípojky nebo elektrikářské instalace, abychom případně tu kuchyni mohli vyrobit tak, jak si zákazník opravdu přeje. Ne vždy to jde, kolikrát musí fakt instalace zůstat tak, jak jsou,
Takže potom je to vždycky složitější o tom návrhu, takže nevždy ta kuchyň je úplně funkčně pro zákazníka vyhovující. A když tady potom máme další bod, a to jsou křivé stěny, tak dá se s tím něco dělat? No, ještě jsem neviděla úplně rovný dům, nebo rovný byt, nebo pod pravým úhlem, tak jednotlivé stěny. Takže dá se s tím určitě něco dělat. V dnešní době jako my třeba používáme to, že vlastně usadíme třeba kuchyni, pokud se jedná o nějakou kuchyni do L, do U, uděláme si šablony potom té pracovní desky, aby nám pěkně seděly ty úhly, aby se nestalo to, že najednou se to někde otevírá třeba o 2, o 3 cm a podobně. Takže určitě se tomu dá vyvarovat. I v dnešní době jsou různé měřidla, které jsou schopny to vygenerovat potom do nějakých DVG souborů a podobně, že vlastně nám vytvoří ten prostor a jsme schopni potom tam vyloženě vymodelovat to, jak by to mělo vypadat. Ale zlatý šablony vždycky jsou nejlepší za mě. Takže prakticky si přijít a pěkně si to změřit je vždycky lepší varianta. Určitě. Dobře. Ještě tady máme projektová dokumentace, respektive decimetry versus centimetry. Co to má být za bod? Tak my jako stolaři nebo truhláři vlastně všichni používáme většinou milimetry, protože opravdu nám jde o milimetry. Takže když dojdeme do daných prostor, ať už se to jedná o rodinný dům nebo ten byt, tak dostaneme třeba základní půdorys, podle kterého se ten dům nebo ten byt je realizovaný. A ne vždy ty rozměry úplně sedí. Tam opravdu si někdy hrajeme s centimetry, třeba 10. Takže potom vlastně přizpůsobujeme i ten návrh tomu, aby to odpovídalo jak tomu zákazníkově představě, tak vlastně tomu danému prostoru. Rozumím. A vlastně nahoře vidíme uprostřed snímek skříně, která je taky docela dopasovaná, jestli správně koukám, zprava doleva určitě. Co to je za skříň? Co nám o tom povíš? To je skříň pro jednu slečnu, se dá říct v dnešní době už slečnu teda, tenkrát měla méně, ale vlastně tam jsme si hráli s barvičkama plus s nějakým chtěla nějaké skrýše a podobně, takže jsme tam hledali i varianty, co kde se může schovat, takže, a chtěla tam nějaké odpočinkový místo. Takže vlastně nad těma zásuvkama nebo šuplíkama je vlastně takové hnízdo, kde má v dnešní době madraci a polštářky, takže si tam může vlézt. Je tam LED osvětlení, které si může rožnout, takže si tam i může číst. Po případě jsou tam uložené skryté skříňky, jak tam vidíme, tam je to trošičku vidět na levé straně, že jsou tam panty, vlastně ano, tam. Tak tam je taková tajná skrýš, která se otevírá dotykem, takže je fakt okem, jako pouhým okem jako hůře viditelná a slouží to hlavně na ukládání různých těch svých pokladů. Ano. Dobře, teďka přejdeme dál. Tohle je, pokud vidím správně, tak je to nějaké rozšíření pracovní desky? Ano, třeba u této linky bylo málo pracovního prostoru, takže paní si přála nějak zvětšit co nejvíce ten prostor, takže jsme to využili tak, že má například, když bude mít mezi dřezem a varnou deskou i nějaký spotřebič, který bude používat, tak si může tuto desku vlastně vysunout z toho výklopu, dát si to do roviny s pracovní deskou a slouží to například na krájení, popřípadě na nějakou další přípravu pokrmu. Skvělý. A potom tady vidím, že někdo od nás realizuje tady asi montáž vyloženě lednice do skříně, nebo jak to funguje? Ano, to jsou potom vyloženě vestavné spotřebiče, které se prostě musí ukotvit do korpusu skříněk, aby to drželo a fungovalo tak, jak má. A potom tady máme poslední fotku a to je tady nějaké posezení, jestli správně koukám. Ano, to je posezení do veřejných prostor, kde vlastně se to obkládalo modřínovými prkny a slouží to jako sedací, lehací prostě prvek ve veřejné části. Super, tak pojďme dál. Význam výběru správných materiálů a nejčastěji používané materiály tady v rámci interiéru.
Takže nejčastěji vlastně to, co tady vidíme napsáno, tak je vlastně dřevo, lamino, kompozitní materiály, tam nejčastěji třeba kompaktní desky, které jsou vlastně uměle vytvořené, po případě sklo, které velmi, například v Miláně, když jsem teďka byla, tak velmi sklo a kov se vrací do kuchyní, že jsou velmi prosklené ty skříňky a vlastně osvětlené, aby vše pěkně vypadalo. Takže to plast, to bych řekla, že se spíš už používá hodně málo, to je spíš na nějaké doplňky, jako jsou příborníky, nějaké misky a podobně do kuchyní. A potom je vlastně ten přírodní kámen či beton, který se používá hlavně na ty pracovní desky. A vlastně v tom přírodním kameni potom jde tam hezky zakomponovat i nějaký vsazený dřez a vypadá to velmi elegantně. A když ještě ten přírodní kámen, tak to je věc, jakože to je normální shooter, nebo jak se to mám představit? Ano, dá se říct, že je to uříznutý kámen. Něco v tom stylu, takže každý vlastně přírodní kámen je trošku jiný, takže potom se zákazníkem většinou se jde vyloženě do haly, kde jsou tyhle desky nachystány a zákazník si vlastně vybere tu kresbu, která se mu nejvíc líbí, anebo případně kolikrát to zákazník nechá na nás, takže... Takže když chci opravdu unikátní kuchyň, tak tohle je jedna z cest, jak mít. Určitě. Naprosto jedinečnou kuchyň. Super. A já si ještě matně vzpomínám, že jsem někde viděl fotku realizace s betonem nějaké recepce. Takovej, to byl, jak to popsat, vytažený kus betonu, mně to přišlo do L možná. Ano, to sice trošku klame, jakože ta vizuální stránka klame. Byla to vyloženě MDF deska, která byla povrchově trochu upravená a byla vlastně na ní daná betonová stěrka. Takže v tu chvíli, když to bylo finálně hotové, tak to vypadalo jako kus odlitku prostě betonu, který byl zakomponovaný, v kterém byl zakomponovaný vlastně stůl a ještě to docela levitovalo, že to mělo, kovovou konstrukci, na které to docela jako viselo, takže vypadalo, že to trošku i levituje ten velký kus prostě betonu, ale bylo to jenom betonová stěrka. A rozhodně mě to teda extrémně zaujalo, protože to na první pohled působilo jako nějaký kouzlo. Takže v tom to teda... I tak se dá kouzlit samozřejmě. Dobře, pojďme dál. Tak, časté chyby při výběru materiálu. Jaký můžou být nejčastější chyby při té volbě? Mám se víc zabývat vzhledem, nebo čím se vlastně, na co si mám dát pozor a tak dále. Takže... Tak určitě zabývat se vzhledem je dobré, ale ne vždy praktické. Takže kolikrát někteří architekti třeba úplně nedbají na to, z jakých materiálů navrhují, ale prostě fakt, aby to esteticky vypadalo krásně pro toho daného zákazníka. Ale potom zákazník, když dojde s tímto návrhem, tak hledáme kompromis, aby vlastně ty materiály byly dostatečně odolné na to, co on chce. Například, aby pracovní deska opravdu byla určená, ta deska jako pracovní, aby mohl na ní vařit, aby to nebylo klasické, třeba lamino, což za chvilku by prostě měl zničené a určitě by byl sám naštvaný. Super. Já tady vidím fotku, když už se o tom bavíme, tak za mě si myslím jako docela dobře zvolený materiál, když konstruktéři dávali dohromady ten nahoře vpravo, tak to je ten, jak se to jmenuje správně? Je to přívěs, nebo není to přívěs? Je to karavan, takový malinký, nebo přívěs, dá se říct, ano. Ano, tady u těchto vlastně prvků, jako je karaván a nějaké obytné auto, tak velmi si musí dbát na to, že ty materiály musí být co nejlehčí. Protože každé auto má nějakou nosnost a nechcete prostě zjistit, že najednou tam dáte prostě nějaký nábytek a pak už se tam pomalu nevlezete ani vy váhově, samozřejmě. Takže zde se volily hlavně odlehčené materiály, jako byla nějaká tenčí překlíšky a podobně. Teďka jsem trochu odbočil, omlouvám se, pojďme k těm bodům, co máme dole. Takže odolnost. Tak určitě je důležité u kování si dát na to pozor, protože kolikrát, i když člověk kouká na různé skupiny, například na Facebooku, Instagramu a podobně, tak spousta zákazníků potom zjistí, že třeba si objednali kování Bloom, které mají třeba ve smlouvě a dodavatel jim dodá nějaké jiné, ale tvrdím, že je to vlastně kvalitativně úplně to stejné, což není pravda a použije nějaké levnější. Takže na to si dát určitě pozor, aby to kování, protože většinou od těch značek to mají vyloženě, to logo je tam vytištěno. Takže to poznají velmi jednoduše. A tam jde o to, že to kování Bloom má lepší odolnost, nebo má lepší jako životnost, nebo v čem je ta hlavní devíza? Určitě bych řekla, že
cena odpovídá kvalitě. Mhm. Jo, a zákazník se nemusí bát ani u hetychu třeba, že to kování prostě za 2 roky odejde. Jo, což se u levnějšího kování může stát a stává se to hodně u nějakých pístových výklopů a tak. Jakože to potom nejde třeba do toho maximálního úhlu, anebo že to vrže, nebo tak? Nebo jak se tam představit? No, spíš, že to třeba ten píst vlastně třeba už vůbec nefunguje, že padá těm zákaznicím jako ten výklop zase dolů zpátky a nedržím to v otevřené poloze a podobně. Tak, uchycení. Uchycení, to bych se asi vrátila zpátky k tomu, jak jsme se bavili, že vlastně každá skříňka by měla být ukotvená jako do stěny. Jo, takže to je asi to téma, co už jsme tak nějak probrali. A odolnost proti vodě, no tak samozřejmě tady záleží, kam to potřebujeme použít. Když to budeme používat do exteriéru, tak musíme použít opravdu odolné materiály. I třeba na kuchyňkách, když se dělají nějaké pergoly a podobně a třeba je to jenom částečně zakryto, tak je vždy jako dobré použít materiály, které jsou proti vodě nějak opatřeny. Potom, ještě docela otázka, opatření proti vodě znamená, že to musí být poplastované? To nemusí, to může být samozřejmě i ten kámen, může to být sklo, můžou to být ty plasty, popřípadě nějaký ty kompozitní materiály a podobně. Dobře. A vzhled, souboj mezi krásou, udržitelností a funkčností. Co ty preferuješ? Tak já určitě funkčnost jako první a pak a ta udržitelnost. Krása je samozřejmě důležitá, ale dá se nějak, když vám to nefunguje tak, jak má, nebo není to funkční prostě tomu danému zákazníkovi, tak vlastně ta krása úplně nic nezmůže. V první chvíli je to wow, že člověk je nadšený, ale pak vlastně zjistí, že je to úplně špatně. Jo, ten daný výrobek. Takže určitě ta funkčnost je velmi důležitá. A na krásu se dívat úplně jako poslední takový nějaký jako krok, ale je taky důležitá. Musí se to líbit člověku. Dobře, takže nějaká rovnováha. A poslední bod, údržba nanotechnologie. Tak v dnešní době existují vlastně spousta těch třeba utěrek, když to tak řeknu, nějakých nano a podobně, takže vždycky je lepší používat tyhle materiály na údržbu a nějaké méně toxické čističe a tak, než vlastně se používali dříve. Ono mi to může rozžerat tu pracovní desku, nebo co je jako problém, když používám nějaké jako... Tak když jsou to třeba pískové nějaké saponáty, tak to může poškrabat tu desku a podobně. Samozřejmě zase jinak to chce udržovat lesklé či matné materiály. Jo, tam taky jako na lesk nepoužiješ houbičku z druhé strany tím hrubým, protože jinak by si to prostě zničil, že jo. Dobře. Tak, a důraz na kvalitu. Proč je důležité dbát na spojení korpusu a pracovních desek? Tak tady zase bych se vrátila k tomu, jak jsem říkala, že jak jsem na těch různých fórech a podobně, tak spousta zákazníků najednou zjistí, když jim dojde někdo namontovat kuchyň, že vlastně ten spoj třeba u elkové kuchyně jim použil hliníkovou lištu. Dříve se to velmi tak jako dávalo velmi často, protože dříve ty technologie až takové nebyly, ale v dnešní době určitě na to si dát pozor a toho stolaře se na to zeptat, jak bude spojovat ty pracovní desky, protože nevypadá to moc hezky. A jde to určitě udělat klasicky, že prostě se udělá, zadlabe se vlastně spojovací kování, stáhne se to, dá se tam nějaký silikon voděodolný, aby ten spoj byl co nejvíce zabezpečen tomu, aby tam nevnikala voda. A tady u tohoto ty vlastně zříkala jednou, že jsi v praxi 15 let, nebo já nevím, jak dlouho. No, 14. No, ale vlastně od malička, ale 14 let si tomu věnuju, dá se říct naplno. A když to taťka dělal tehdy, tak on ještě používal tady tyhle spoje, nebo jak je to dlouho zpátky? Dřív se to určitě používalo, ale řekla bych spíš už těch, já nevím, těch 15 let, 20, spíš těch 20 bych řekla, že potom se začalo vlastně to, ale samozřejmě ten spoj je náročnější. Není to takový, jako že člověk to udělá šup, určitě to nějakou třeba hoďku zabere s tím, že si to fakt jako musí, aby to pěkně vypadalo. Jo, takže je to potom náročnější na tu výrobu. Rozumím.
Dejme si hoďku, možná víc, ale... Tak zase dneska jsou ty CNC stroje, takže ono už pak máš nastavený různý ty programy, takže už tam fakt dáš jenom tu desku, pokud samozřejmě je to pravý úhel, což zase ne vždycky jako úplně jde, ale vlastně to dáš jenom tu desku, už máš program nachystaný, vyvrtá ti to NCčko, takže potom už to není zase na tak dlouho. Samozřejmě dřív se to dělávalo všechno ručně nebo po případě na pile. To klobouk dolů. Tady máme ještě pár ukázek, takže pojďme v rychlosti popsat. Tady vlevo tedy, to nám končí pracovní deska u stěny, říkám to správně? To byla nějaká police, se dá říct, nebo nějaký stůl, už si to nepamatuju přesně. Ano, tady určitě, co vypadá velmi jako esteticky dobře, tak je, že se potom to zaakryluje, takže potom vlastně není vidět nějaká spára a podobně. A hlavně, aby všude byly prostě použity nějaké hrany. Nejlépe v nějakém plastu, co nejvíce vydrží. Dobře, potom tady máme tuhle ukázku skřínky, to je dokonce zlatá barva, jestli správně koukám. Ano, to byl, teď mě to slovo vypadlo, což se omlouvám, je to kovolaminát, tak? Takže tam vlastně jsou potom použity i kovové hrany na to. A je to ve zlaté barvě, ano. Ta kuchyň byla celá laděná vlastně do zlata, včetně doplňků, jako byly uchytky, vodovodní baterie a podobně. A tady správně koukám, že je to vlastně i zevnitř, že vlastně z estetického hlediska zvenku zlatá a zevnitř nějaká matná zlatá, nebo co to je za barvu? Dává se tam většinou, protože tohle jsou desky, které... to řekla. Je to takový jako umakart z každé strany nalepený a nemůžeš mít umakart jenom z jedné strany, protože ta deska by se ti zkroutila, takže se dává i takový protitah, se tomu říká, a záleží, dříve se ty desky, ty protitahy dávaly v jiné třeba barvě, třeba bílé, protože nejčastější bývalo to, že ty korpusy jsou bílý, tak vevnitř to bude bílý, ale dneska už se to dělá oboustranně vlastně ve stejném dekoru a vypadá to mnohem lépe. Super. Tady dole to je ta pracovní deska rozšířená, tu, kterou jsme viděli. Ano. A tady máme, to jsou ty výsuvy, ty výklopy. Ne, výklopy. Výklopy to jsou, lomené výklopy, ano, od Bloomu. Takže... A tady, když si to správně chápu, tak tady by byl servomotor, pokud bych to měl elektrický. Tak... On by byl schovaný, ty bys ho úplně neviděl, takže... A v momentě, když bych to chtěl zavřít, tak nemusím tahat za to madlo, ale šáhnu někde dole, tam v nižších části, ano, tak tam vlastně na tom boku je umístěno ten čudlík, ten spínač, kterým vlastně, když zmáčkneš, tak ono se to automaticky potom zavře. Super. A poslední obrázek, poslední dva, pardon. Já jsem tohle slyšel, že to je nějaký kamenický spoj těch desek, ale každopádně to je teda kámen. Ano, tohle je přímo kámen. Ano, tady jde vidět pěkně, jak vlastně se napojil s tím, že tady byla teda snížená varná deska, protože je tam ten zub dolů. A vlastně napojovalo se to pod 45 stupni, aby to vypadalo, aby vlastně ten horní efekt, ta hranka byla prostě co nejčistší. Je to fakt pěkný. A potom tady máme vpravo, tohle je evidentně asi stěna a skříň vedle. My se snažíme vždycky fakt dělat jakoukoliv sestavu ode zdi ke zdi, pokud samozřejmě to není jako solitér, ale vždy tam dáváme nějaký výkryt, což jde vidět vlastně nad tím, plus po případě, pokud samozřejmě zákazník dovolí, tak většinou odděláváme podlahové lišty, které prostě za nábytkem být úplně nemusí a vlastně tu podlahovou lištu takhle zařízneme, aby to pěkně vypadalo, aby ten detail byl pěkný a nějak to nerušilo, nedělal se tam zbytečně nějaký výkus ještě do toho soklu, protože ne vždycky se potom trefí úplně přesně. Zase, když už tak se používají nějaké šablonky, aby to vypadalo co nejhezčí. Super. Tak, pojďme dál. Chyby a varování, rizika do it yours projektů, neboli pro nás, kteří preferujeme spíše češtinu, tak projektů, které udělej si sám. Takže co mě čeká v případě, kdy budu muset své pomocí si tady realizovat svoji kuchyň, tak na co si dát pozor, respektive kde bych mohl pohořet? Tak určitě, když to vezmeme takhle nějak podle těch bodů, tak je vlastně zodpovědnost za zaměření, protože, jak se říká, 3krát měř, jednou vřeš.
Jo? Takže radši vždycky 10krát přiměřit, aby se to tam vlezlo do toho daného prostoru. Protože většinou, když že si děláš něco sám, tak si to jdeš sám nakoupit, takže sám zodpovídej za to, jestli ta skříňka se ti tam vleze nebo nevleze. A pak akorát jsi na sebe naštvanej, že jo, když něco to... Tady třeba přímo, když vezmeme tu kuchyni, tady určitě ta nevýhoda toho, když člověk jde a někam si to jde fakt koupit, tak jsou typové skříňky. Takže musí počítat s tím, že ne vždycky se to tam vleze fakt tip-top, pěkně ta kuchyň, ale prostě někdy se stane, že najednou prostě zjistí, že tam má 25 cm místo a co s tím. Takže to je takový další takový jako docela nemilá věc, která může nastat. Po případě, když si něco potom navrhuje jako sám, jako například pracovní desku a vlastně zadává si nějaký ten spoj, tak se může stát, že zase tam nemá ten pravý úhel. Takže potom vlastně zjistí, že mu to tam vůbec nesedí, ta pracovní deska, že někde má prostě nějakou velikou díru a podobně. Jo. Což vlastně navazuje na ten bod, že všechno je křivé. Ale tady je to teda myšleno i tak, že vlastně kolikrát si řízení těch pantů, pokud s tím člověk nemá úplnou zkušenost a nedělá to třeba jednou za čas, tak v první chvíli, když k tomu dojdeš, tak prostě hledáš, který ten vrut, červík nebo prostě nějaký excentr, na co vlastně slouží a kam vlastně ti to posouvá to dvířko, takže než to zjistíš, tak ti to taky zabere docela dost času. Takže to je další taková spíš časová nevýhoda hodně. To věřím, no. Když si představím, že mám seřídit tady 10 skříněk a vím, jak dlouho mě samotnému trvá seřídit blbý 2 panty v peřináči, tak teda chápu. Ale zase se to člověk naučí. Zase je to o tom, že prostě jako ano, ten první pant trvá půl hodiny, ale pak ten druhý už jenom 20 minut a podobně. Takže zase takhle to jde vykompenzovat jinak. Chápu, potom je tady doba realizace příliš dlouhá. Tohle máme teda, my tady procházíme body od naší textařky, která nám tady poskytla nám svoje vlastní postřehy při realizaci a rekonstrukce kuchyně a tohle teda je to věc, která se dá jako při nábytku nějakým způsobem urychlit, protože zase ten nábytek přece, než když přijedu a koupím si v nějakým supermarketu nábytek, dovezu si ho domů, tak jsem přece rychlej. To seš, ale záleží, v jakém stavu si ho dovezeš. Takže pokud je rozdělený na jednotlivé desky, tak samozřejmě je to pro tebe náročnější. A ne vždy se ti úplně do toho chce. Říkáš si, to nemá smysl na 20 minut tady něco rozdělávat a podobně. Takže potom většinou to bývá tak, že jako to dlouho trvá tomu zákazníkovi nebo tomu danému uživateli. Takže to je taková nevýhoda s tím, že my většinou dojedeme, že skříňky máme složené a ta montáž je třeba, řeknu, záleží samozřejmě, kolik toho je 2-3 dny, jo, a je hotovo. Takže tam potom... Je pravda, že já jsem si takhle montoval jenom jednu velkou postel a zabralo mi to všeho, když jsem to schválně měřil, asi 5,5 hodiny, protože jsem tam samozřejmě některé věci, protože to bylo podle nákresu, to bylo hezký, ale musel jsem to něco převrtávat a tak podobně. Takže to jako, se občas stane. Dokážu si jako představit, že za ty 3 dny máte co dělat, aby se to stihli. No, to jo, ale když si vezmeš tak právě tu postel, my si vyzkoušíme na dílně. A pak si ji vlastně rozložíme a potom vlastně kluci, co si ji vlastně rozložijou, tak ji i namontujou. Takže potom ta rychlost je prostě někde jinde. Super. A neodborné připojení vody, elektřiny, co s tím? Tam jako občas se stává, že zákazníci jakože si připojí vodu sami a podobně a pak se jako stane, že prostě jim ta voda vyteče, bohužel. Takže to jsou pak nemilé věci, pokud máte novou kuchyni a manžel prostě řekne, že si to udělá sám, aby ušetřil, pak najednou kupuje novou skříňku, dřezovou. Rozumím. Tak, pojďme na téma komplexnost projektů. Příběhy z praxe o složitějších situacích, které vyžadovaly odborný zásah a znalosti. Takže tady se teďka přesouváme na druhý břeh. Předtím před chvilkou jsme se bavili o tom, na co si dát pozor, když budu sám sobě si něco dělat. A ještě mě tedy napadla jedna věc a my jsme se před vysíláním bavili o tom, že když budu rekonstruovat byt nebo něco, tak jestli mám vyměnit i kohoutky. Kohoutky ne, ale vlastně, když se dělá nová kuchyň, tak určitě jako doporučuji vyměnit, a to nejsou kohoutky, ty z mě úplně zmátl.
No, budeme tam říkat kohoutky, co jsou ve stěně, než si vzpomeneme. Jo, zakončení prostě. Ano, to zakončení vlastně, protože vždycky je lepší, že když odpojíte vodu, tak kolikrát se stane, že to prokapává. A což taky jako nikdo nechcete, takže je to fakt nejlepší potom vyměnit vlastně tady ty přívodní kohoutky. Dobře, nejsme vodaři, teda my dva, ale každopádně na roháčky. Roháčky, ano. Děkujeme Honzovi Freiportovi za příspěvek. Takže roháčky. Taková ostuda. Tak máme blíž ke dřevu. Tak pojďme na komplexnost projektu. Příběhy z praxe o složitých situacích, které vyžadovaly teda odborný zásah a znalosti. Realizace od architekta. Když máš něco od architektů a tak podobně. Co to vlastně pro tebe jako pro realizátorku znamená? Tak pro mě tady ten výsledek toho architekta je spíše pro cenovou nabídku nějakou a pro určení vlastně těch materiálů, které on vybral. Jinak vlastně bych řekla, že je to na nějakou tu vizuální stránku určitě je to super, ale pro mě jako výrobce, tak většina těch architektů to tam má psané, že výkresová dokumentace neslouží truhláři k výrobě nebo něco v tomto duchu, takže stejně my jako výrobci si musíme zajet na ten daný prostor, prostě zajet osobně, kompletně to přeměřit a kompletně to vlastně zkreslit, pokud to není zase ten solitérní nábytek, který se dá kamkoliv postavit. A existují někdy situace, kdy něco vymyslí pan architekt a vy to musíte potom, řeknu blbě, domyslet? Tak určitě. Někteří architekti namýšlí jenom tu vizuální stránku a nedomýšlí tu konstrukční stránku. Takže tam potom samozřejmě musíme koordinovat to, aby to bylo i podle architekta, i podle zákazníka. Dobře, aby se to teda všude vlezlo a fungovalo to, jak má. Chápu ano. Správně. Dobře. Tak, pojďme na další otázku. Je možné udělat to tak, že já se zbalím a odjedu na dovolenou, předávám tady klíče, loučím se, vrátím se, nastěhuji si akorát oblečení? Za mě je to kolikrát ta nejlepší varianta, protože my na to máme prostě daný čas a prostor a víme, že nikoho nebudeme, když kluci jdou v 7 ráno, že nikoho nebudou budit a podobně. Takže to je jako za nás úplně to nejlepší. A opravdu jako řešíme kolikrát ty projekty, takže zákazníci odjedou na týden, na 14 dnů prostě na dovolenou a pak se vlastně vrátí do nového. Takže a když se ještě trošku, když bych jako neměl důvěru vůbec v prováděné věci, tak existuje varianta, že mi tam třeba dáte kameru nebo budete posílat fotky nebo něco podobného? Určitě, jako když se se zákazníkem domluvíme, tak posíláme nějaké reporty třeba ve fotkách a podobně, jo, jak to tam vypadá, jak to probíhá. Ale zase měla jsem i zákazníky, kteří řekli, nechceme fotky, chceme vidět prostě výsledek a doletěli, já nevím, v 11 v noci a o 11:30 mě psali prostě, že dcera je nadšená z dětského pokojíčku a podobně. Takže to potom potěší. To zahřeje, to chápu. Skvělý. Tak, pak tady máme bod, chcete rychlou a kvalitní práci. Je to takhle. Když mám komplexní řešení, tak můžu tam jako očekávat tady tohle, že to budu mít rychle a kvalitně odvedený? Určitě tam potom záleží vždycky u toho prostoru právě, že pokud řešíme například tu kuchyni, tak jsme schopni vlastně si zajistit kompletní vodaře, elektroinstalace a podobně, aby vlastně ten nábytek odpovídal nebo ten prostor odpovídal tomu nábytku, který tam má přijít. A tím se tedy dostáváme k přidruženým profesím. Jestli správně chápu, tak ty jsi schopná tedy pohlídat, aby vodaři to správně napojili, když ne... Vracím se k roháčku, ale každopádně tedy to znamená, že já můžu s klidem odjet a ty máš okolo sebe lidi, kteří dokážou tu práci odvést kvalitně a dobře. Ano. To je jako pro mě je to velmi důležité, protože opravdu někdy se stane i to, že třeba, nedej bože, kluci provrtají elektriku někde ve stěně, kde prostě neměla vést a podobně, i když mají hledačku, prostě někdy se to fakt jako může stát, takže mám pod sebou různý profese, který jsem schopna zařídit i prostě, když hoří nebo cokoliv. Ale vlastně, jak jsem říkala, my jsme docela flexibilní firma na to, že vlastně ty realizace děláme od podlahy fakt až po doplňky, takže jsme schopni zařídit cokoliv. To zní skvěle a asi mi to dokáže ušetřit spoustu starostí, tady tohle řešení.
Tak určitě nejen starostí, ale i času, že vlastně úplně člověk jako nechce řešit to, kdy mu dojde vodář a pak zase řešit to, kdy mu dojde to někdo zaházet, někdo zapravit ty stěny a podobně. Takže my si tohle všechno řešíme tak, aby to navazovalo, aby tam nebyly nějaký měsíční třeba proluky a podobně. A pojďme k tomu navazování a tentokrát spíš jako designovému navazování. Mám tady fotky, ukázky práce a tady máme tedy sklopnou postel, jestli správně chápu. Ano. A tady je vidět v rozloženém stavu. Ano. Kdy, tak pojď nám to komentovat. Takže tohle měl být hlavně vlastně obyvák s ložnicí dohromady, protože bohužel ten byt není nafukovací, takže jsme hledali nějaké možné varianty, kde nejlépe vyšlo to, že vlastně postel je sklopná. Dá se vlastně zastínit i závěsy, které tam jdou vidět, takže například, když manžel bude spát a manželka se bude chtít dívat na televizi, tak si to může zatáhnout, mají prostě oddělený prostor. Takže je to úplně super na nějaký prostor, a i když vám dojde návštěva, tak nechcete mít přece rozloženou postel, takže to jenom elegantně zavřete a máte vlastně ten prostor volný a čistý. To zní skvěle. Pojďme teď tady nahoru na tohle zlatá kuchyně. Ano, to bylo to, co jsme se vlastně o ní bavili, že tady jsou i ty zlaté doplňky, že opravdu paní měla ráda tu zlatou barvu, takže se to prolínalo ve všech drobnostech. Vidím úchytky, ano. Kohoutek. Skvěle. A pak tady mám tedy ještě, že se řeší v bytě, je dobrý řešit tím pádem i obložky a dveře, jestli správně koukám. Ano. Na té spodní fotce a tady vpravo tedy pomocí kování, který, i když bytě schované, tak vlastně je vidět, že tady jsou ty bílý. To je vlastně další drátěný vlastně systém, tohle byl trošku větší, ale je to vlastně potravinka na ukládání různých věcí. Super, tak pojďme dál. Máme tady na co si dát pozor při spolupráci s firmou, tentokrát. Ne už, že si to dělám sám, ale když někdo pro mě něco dělá, tak pojďme na to. Tak hlavní, co je, tak opravdu si pohlídat to, co je prostě napsáno v nějaké objednávce, ve smlouvě, v nějaké cenové nabídce, z čeho se ty materiály, nebo z čeho je ta kuchyně vlastně vyrobená, jak z materiálu, kování, po případě nějakých doplňků, spotřebičů a podobně, aby vám bylo dodáno to, co si opravdu zaplatíte. Potom tady máme otázku cena a proč je nižší? Kolikrát právě se mi stává, že zákazník poptává samozřejmě více firem a pak řekne, že ta je nižší nebo to tam je nižší a podobně ta cena. Takže vždycky říkám, hlavně se podívejte na to, aby vám sedělo opravdu to, co máte v zadání. Což znamená, že kolikrát od architektů je tam opravdu vypsáno, že kování má být takové, spotřebiče mají být takové, materiály mají být takové. A někdy se mi stalo, že prostě ti jiní stolaři nebo truhláři třeba použili levnější ty materiály, takže potom třeba ta cena opravdu je jako nižší. Takže se dá říct, že když půjdu dolů s cenou, takže tím pádem i můžu očekávat bohužel tedy, že dostanu hůř odvedenou práci nebo spíš horší materiál, tak bych to nazval. Může to být horší materiál, ale může to být třeba, jak jsme se bavili o spoji té pracovní desky, že tam bude ta lišta, která by tam za mě v dnešní době už neměla být a podobně. Takže jedná se i o ty detaily vlastně těch spojů a podobně. Skvěle. A potom tedy rychlost, odbornost. Co tím myslíme? Tak určitě rychlost je potom, za jak dlouho vám to mají dodat a dodají. Takže to je taky jako důležité, že když se domluvíte na 2měsíční dodací lhuti, tak aby vám to nedodali za půl roku, což taky se bohužel někdy stává. A ta odbornost je určitě, aby rozuměli tomu i například té vodě, té elektrice, aby to dokázali zapojit, popřípadě doporučili někoho, kdo to zapojí, třeba když nemají sami a podobně. A pak tady máme vlastní dílna pomůcka předmontáž v dílně. Tady, jestli to správně chápu, podle toho, co jsme si už říkali, tak se jedná hlavně o to, že já ten nábytek, když ho máme tady na dílně smontovaný, tak už potom vlastně mi nehrozí, že bych u zákazníka montoval něco, co ve skutečnosti nevím, jak dopadne. Chápu správně? To taky, ale kolikrát jsou třeba i stolaři, kteří to dělávají i tak, že prostě si na
týden zaberou daný prostor a nechají si vlastně nařezat tyto dílce a potom přímo na místě u zákazníka teprve třeba vrtají spoje nebo dávají jako dohromady ty jednotlivé skřínky, tak samozřejmě potom ta montáž je tam třeba řeknu týden, 14 dní, prostě než proběhne celá ta kuchyň. Záleží na velikosti. Rozumím. Tak pojďme na další téma a pojďme na spolupráci a s profesionály, přínosy. Tak, tady už jsme se o tom trošku bavili, tak to zkusíme nějak shrnout. Asi v těch bodech jednotlivých. Je jich tam teda hodně. Takže ano, jak jsme se bavili, to zachování času a peněz. Ne každý má čas a chuť řešit vlastně jednotlivé profese, jednotlivé detaily a podobně. Takže potom je vždycky lepší, když to má pod sebou třeba 1, 2 osoby a fakt s vámi řeší, řeknu ty hlavně důležité věci, po případě ty méně důležité věci samozřejmě je taky nutné řešit, ale třeba už potom e-mailem nebo není nutné prostě osobní schůzka a podobně. Takže to bych asi k tomu prvnímu bodu. Potom přizpůsobený design. O co jde? Jde o to, že jestli správně chápu, tak ten přizpůsobený design může se prolínat celým bytem a když mám teda profíka, tak mě na tohle dokáže asi upozornit. Předpokládám. Určitě, tak jako může se, ono už jenom když protáhnete podlahu v celém bytě nebo v celém domě ve stejném dekoru, tak prostě už to něco vytváří. Takže potom je dobrý propojovat různě ty prostory. Ne vždy je nutné použít prostě fakt stejné materiály, prostě ve všech místnostech, to určitě ne. Zase dětský pokoj chce taky nějakou svou individualitu, aby to hrálo třeba barvama, pokud jsou děti hodně malé a podobně. Takže je důležité jako to propojit, ale ne úplně jako fakt jako úplně sjednotit, to ne. A potom tady máme několik různých bodů, jako že máte vyrobený nábytek na milimetr přesně, že máme různé šablony, které se dají použít a nejvíc mě zajímá stejně poslední bod a to je kování na míru, vstup do pracovny přes knihovnu. To jsou potom už různé, jako řeknu, vychytávky, které prostě to velmi rádi řešíme. Jsme tomu jako velmi otevření, takže to tam máme, myslím, i video u nás v prezentaci, takže to potom zákazníci vlastně uvidí, kdy se jedná o je to, dá se říct, na stěně je prostě umístěná knihovna a najednou prostě se zabere za jeden bok a otevřou se dveře do další místnosti, což ne většina lidí úplně očekává. A pojďme na poslední bod. Když spolupracuji s profíkem, tak ten mě asi dokáže nabídnout nábytek, který slouží zákazníkovi. Co to znamená? Tak určitě třeba u kuchyně je to, že vlastně ta kuchyně je dispozičně určena tak, aby fakt zákazníci třeba nebo zákazníkovi vyhovovala. Ne, aby prostě, řeknu, od varné desky měl hrozně daleko třeba šuplíky s příborem nebo s nějakýma vařečkama, ale aby to měl co nejvíce po ruce. Takže jde o to, aby opravdu ten nábytek sloužil tomu zákazníkovi a ne, aby zákazník běhal z jedné strany kuchyně prostě na druhou chaoticky a tam si něco vzal a letěl na druhou stranu a podobně. To zní dobře a zajímavě. A potom ještě možná věc, o které jsme se vůbec nebavili, tak je bezpečnost jako úchytky a ostré hrany. No, to bych řekla, že v dnešní době je hodně trend dávat dotykové věci, nebo po případě úchytky, které jsou schované buď v korpusu, anebo na hranách těch dvířek, anebo případně se dávají spíše zaoblené ty úchytky. Dříve se dávaly hodně hrazdy, se tomu říkalo, že vlastně trčely, ty konce trčely, ale spousta lidí si stěžovala, že si třeba roztrhala kalhoty o to a podobně. Takže o to se docela opouští a dávají se fakt oblé věci, aby to bylo takové čisté a jednoduché. Super. Tak, přesuneme se dál a tohle je tedy ta zmíněná video záznam z kuchyně, povídej. Z knihovny, ano. Že vlastně stěna vypadá jako knihovna, teda bohužel ještě není zaskládaná, ale se tady zatáhne za tu hranu, je vidět tam hloubka té skříně, že jo? Že ano, to byla nějakých 35 cm, mám pocit, že jsme to tenkrát řešili, ale vlastně tam použito speciální kování, aby to uneslo hlavně tu skříň, protože ta skříň sama o sobě vážila nějaké kila, měla plné záda, aby vlastně všechno fungovalo tak, jak mělo, plus vlastně se potom dělaly obložky do další té místnosti, aby to tam bylo schované a hezké. A koukám, že dokonce to je bez prahu.
Ano, protože podlaha prostě jde položit samozřejmě bez jakýchkoliv těch spojů, jak se dříve dávali. Dneska už je to někde jinde. Takže si správně chápu, tak dokonce ten pant musí být schovaný až úplně tady v rožku a celý tady tohle je ve vzduchu. Chápu správně? Ano, tam jsou ze spodu jsou vlastně kolečka, které pomáhají, které se točí podle toho, jak se to vlastně otevírá. Skvělý. Zajímavý. Tak, pojďme na otázky. Dobrý den, budeme nově zařizovat kuchyň v chaloupce na trvalé bydlení. Jde o prostor ve tvaru V se zakomponováním výhledu z okna. Proto bych ráda rady a tipy na rustikální nábytek s moderními vychytávkami. Tak, my jsme si tady něco nachystali jako do odpovědi, tak pojďme, co bychom doporučili. Tak, vždycky záleží, jak moc rustikální ta kuchyně má být. Takže určitě za mě by měly být případně nějaké profilové dvířka. To si myslím, že ke každé rustikální kuchyni patří. A samozřejmě jsou více ornamentální nebo méně. Třeba tohle jsou jednodušší vlastně styl, kde jsou použity masivní vyloženě dvířka, ale je to takový jako decentnější. Někdy se používají opravdu velké ornamenty, ty dvířka jsou hodně prohloubené a podobně. Další věc, co určitě, pokud tam jde za mě zakomponovat, tak je třeba ostrůvek, který se hodně dělá vzdušný, aby tam byly vlastně použity jenom pouze police, aby se tam dalo odkládat různé náčiní nebo i koše se hodně dříve používaly, takže do těch rustikálních kuchyní to docela patří, takový ty proutěný prostě starý koše. Po případě, jak vidíme na tom obrázku, nějaké určitě závěsné systémy na ty poličky, na kořenky a podobně, to by tam mělo být. A pokud kuchyně určitě není až do stropu, tak se tam dávají i římsy, které vypadají velmi elegantně a docela to do té kuchyně vlastně patří. Ale dá se dát té kuchyně i do stropu. Je pravda, že těch rustikálních kuchyní třeba my děláme, bych řekla, méně, takže nemáme tolik fotek tady z těchto nebo výstupů vlastně tady z těchto kuchyní, ale rádi se tomu taky věnujeme a hodně by tam měl být za mě použít i třeba masiv na nějaké různé sloupky a měly by být ty police otevřené a vzdušné. A ještě tady vidím ten drátěný systém. To máme, prax prostě si přiznám, že to není naše, že jsme to nevyráběli a je to fotka z internetu, ale proč jsme to semka dali? Tak určitě do rustikální kuchyně patří různé závěsné ty systémy, jak už viditelné. Dřív samozřejmě, když si vzpomenu, tak naše babičky měly v těch kuchyních zavěšené různé ty vařečky, nabíračky a podobně, takže to určitě by taky v té rustikální kuchyni nemělo chybět, plus případně nějaké tady tyhle na ty pokličky. A myslím si, že je to hodně i praktické, takže pokud to tam určitě můžete dát do té rustikální kuchyně, tak bych to tam já osobně jako dala. Super. Tak, máme tady otázky z chatu. Rád bych se zeptal na aktuální trendy v barvách kuchyní. Je nějaká nadčasová barva kromě bílé? Tak, já jsem teďka byla vlastně na veletrhu v Miláně a řekla bych, že Miláno docela udává ty trendy, že k nám se to třeba dostane tak za rok, za dva, ty hlavní trendy. A co tam bylo, tak byly hodně zemitý barvy. Přiznám se, že kuchyni asi bílou jsem viděla tak 1, 2 maximálně, ale byly to takový ty kuchyně fakt do hnědších barev, do teplejších barev. Ani ne tak jako dřevodekory, ale nějaké unibarvy, po případě nějaké imitace řeknu těch betonů a podobně. A hodně se dávala i nějaké světlé barvy, jako limetková, světlonce zelená, jo, nebo do žluta třeba tam byla, nebo i do růžova hodně kuchyní se jako tam objevovalo. A dál hodně se tam dávaly, vlastně jak jsme se bavili to sklo, tak prosklené horní skříňky, případně na ostrůvku prosklení s doplňky vlastně s kovovými rámy a podobně v černé třeba barvě a vypadalo to velmi elegantně a hezky. A no, když je to černá barva, tak je to podkreslený nějakýma ledpáskama nebo něčím, protože aby to nebylo tak temný. Určitě každá kuchyně byla plná, bych řekla, toho LED osvětlení, těch LED pásků, jak už vyloženě v jednotlivých šuplících. Když se otevřel vlastně zásuvku, tak hnedka se ti to tam prostě rožlo, takže si viděl na příbory, na vařečky, na hrnky, na talíře, na všechno. I ty horní skříňky, vlastně jakoukoliv si otevřel, tak byla osvětlená.
To je dobrý, hlavně když potom něco hledám. A tady máme dokonce vizualizace k komentování a právě tady to je nahoře, ale tady je to tedy schované uvnitř LED pásky, nebo respektive to osvětlení. To je možná asi ten trend je mít to vytažené ven, jestli správně chápu. Nerozumím úplně, jak myslíš ven? Ven myslím tak, že ty horní skřínky jsou trochu předsunuté, tak aby mi to svítilo i dolů. Jo, takhle. Je to jedna z možností samozřejmě. Když bychom ty horní skříňky udělali více na hloubku, tak můžeme použít vlastně na dno těch skříněk se může umístit LED pásek, tím pádem vlastně nám více svítí na tu pracovní desku. Je to možnost. Ale tady jde třeba vidět to, že jsou tady nějaké hliníkové rámečky a ty vnitřní prostory jsou vlastně osvětleny tím světlem, což zase dává kolikrát třeba večerní efekt velmi zajímavý, že člověk si fakt rožne jenom to, má to jako takovou prostě decentní osvětlení na nějaký pohodový večer. A dá se do tohoto zakomponovat i v dnešní době hodně trendy red, green, blue, vlastně ne red, green, blue, omlouvám se, ale potlačení toho modrého světla, že třeba ty ledky dokážou i pracovat s tím, že když si je rožnu večer, takže si je naladím spíš jako na tu jemnou, hnědou nebo oranžovou. Určitě v dnešní době i RGB pásky, že jo, existují, takže fakt jako člověk si může navolit jakoukoliv barvu a i vlastně druh toho osvětlení, jestli to má být studená bílá nebo teplá bílá, takže dá se s tím hodně pohrát. Super. Máme tady ještě další dotaz do chatu, koukám. Jakou volit podlahu do kuchyně? Je tam třeba dbát na něco jiného, kromě toho, aby se dala setřít? Já myslím, že v dnešní době už ty materiály těch podlah už jsou velmi jako super, takže ani úplně ne, spíš by měla být i nějak voděodolná určitě. Bude lepší, když bude voděodolná, ne každá podlaha je, takže aby ty materiály, jenom když tam vylijete hrnek s čajem, tak aby hned vám nebobtnali, takže spíš se dívat na tohle. Skvěle. Ještě něco, co bychom tady mohli okomentovat u tady té kuchyně? Tady třeba, když jsme se bavili o té rustikální kuchyni, tak tady třeba jsou použity, jak já tomu říkám, štelářky. To je tohle? Ano, to vlastně paní měla takové ty staré skleněné dozy na cukr, na mouku a chtěla to tam zakomponovat, protože s tím byla strašně spokojená. Takže vlastně proto jsme to udělali, což by se hodilo i třeba do té rustikální kuchyně, protože tam taky kolikrát jsou použity fakt ty skleněné prvky, které jdou vidět. A mělo by to být hlavně v té rustikální kuchyni tak, aby to člověk měl hodně po ruce, aby to fakt jenom vytáhl a zase vrátil po použití a podobně. Skvěle. Vzhledem k tomu, že nás tlačí trošku čas, tak se posuneme dál. Kvízová otázka. Myslíte si, že tohle je vizualizace, anebo je to fotka? Podle čeho to můžu poznat? To je na mě. Jo. Tak pozor, ještě nám tady přistál jeden dotaz, tak ho zodpovíme. Vy můžete kouknout mezi tím tady na naši otázku. Dobrý den, budu mít v kuchyni 3 rohy. Doporučila byste slepé rohy, nebo jaké řešení do rohů doporučujete? Tak, tohle je otázka, myslím si, že kterou každá kuchařka nebo každý uživatel té kuchyně fakt jako řeší. Firma Bloom dokonce udělala takovou studii, kdy zjistila, že maximálně využitá kuchyně je taková, která má opravdu ty rohy zaslepené. Takže nejvíce je použito v ní vlastně těch zásuvek. Takže je to pravda i není. Samozřejmě kolikrát člověk si řekne, v nevyužitých 60x60 prostoru je docela dost. Ale potom záleží samozřejmě, co tam člověk chce ukládat. Existují různé ty drátěné systémy, jako je například ledvinka nebo dvojkoše umístěné za sebou, které se dají vysunout. Ale vždycky je to o tom tvaru toho daného drátěného programu. No, povídej. A tam teda, když mám ty 2 koše, protože jestli správně chápu, tak asi se tady bavíme o té stejné fotce, teďka mě to tak jako blesklo hlavou, tak to se jedná o to, že já mám, že když otevřu dvířka, tak mi vlastně ten koš, který mám před sebou, tak ho můžu vytáhnout směrem k sobě a tím vytáhnu ten, který mám jako za rohem. Ano. A už je to dokonce v takovém stavu, že vlastně ty chneš ty dvířka a už taháš ten první dvojkoš, posuneš si to do boku a ten zadní ti ještě vyjede dopředu. Jo.
Takže vlastně oba dva koše máš jako vepředu. Ale samozřejmě je to zase o tom, že už je to nějaký tvar, to stejný u té ledvinky, že je prostě nějaký tvar a už jsme tím prostě omezení. Jakože tam nedáme úplně třeba nějaký velikánský kastrol. Takže to. A já co třeba můžu doporučit, tak když my máme taky kuchyni jako do U, a vlastně z druhé strany, kde máme barové posezení, tak jsme třeba dali mrazák do toho rohu. Nechodíme do něho každý den, chodíme do něho třeba řeknu 2krát za týden do toho mrazáku, možná ani to ne, ale prostě je to úplně skvěle využitý prostor a není to zabitý prostor. A prostě ten mrazák nepotřebujeme mít v kuchyni, že jo, když člověk do něho nechodí každý den, takže za mě třeba ten mrazák je úplně skvělá věc. Mm-hmm. Tak potom tady máme ještě další otázku. Mám výšku kuchyně do stropu 249 cm v rodinném domě. Volili byste skříňky až do stropu, nebo je lepší zvolit dvojí hloubku vrchní skříněk a pak pod strop ty předsazené horní skříňky, anebo nechat volný prostor? Tam potom taky hodně záleží na tom, jak ta kuchyně je dlouhá. Takže aby z toho nevznikl prostě fakt jako úplně zabitý prostor tím, že fakt jako bude skříňka na skřínce, jestli je olemovaná i řeknu těma komínama, jo. Některá kuchyň může být vlastně jako může být komín, potom nějaký ten pracovní prostor a zase ten komín. Takže tam třeba potom záleží hodně na tom prostoru i na tom, kolik je tam světla. Já třeba jako doporučuji to spíš předsadit ty skříňky a umístit tam to LED osvětlení, protože fakt to dá víc z toho světla v té kuchyni. Super, tak bohužel tady nevidíme, jestli nám něco píšete, takže snad nám ještě někdo píše. A pojďme na naši vizualizaci. A není to vizualizace, ale je to realizace, vám to prozradím. Tohle je teda lékárna, to asi nemusíme dál rozvádět, ale co je na tom zajímavý, tak když je to správně nasvětlené, tak opravdu nepoznáte, co je výzožka a co je reálný nábytek. A dávali jsme to semka proto jenom tak jako kvízová otázka a hlavně tady je dobře vidět vzadu na ty jednotlivé šuplíky, které mají šikmé stěny. A je to podobného i v té Adalčina skříni, že tam je to taky realizované, něco takového není? Ne, tam nejsou, tohle jsou vyloženě, dá se říct, jako křivý šuplíky, to tak je, protože do těch lékáren to jsou speciální systémy, protože ty léky, když lékárnice vyndává, tak aby vlastně se klouzávaly dolů. Aha. Jo, a vlastně tam na té... zůstalo vzadu teda tím pádem. Jo, no spíš na vrchu, aby to padalo jako dolů, no nebo vzadu, dá se říct. Ale u té skříně to bylo vlastně udělané tak, že pouze dveře tvořili tu šikminu, ale byly to jako rovné dveře, které byly prostě dvě desky spojené pod nějakým úhlem. Super. Tak, takže tady vidíte, že se dá udělat kdeco, tak aby to vypadalo, tak aby to splňovalo vaše nějaké představy. A vzhledem k tomu, že máme pro vás nějaký dáreček, protože jsme rádi, že jste si na nás udělali čas takhle večer, i když bylo dneska moc pěkně, takže jste přišli. A pokud máte ještě nějaký dotaz, tak nám ho ještě rychle napište. A pokud nikoliv, tak tady pro vás máme nachystaný QR kód jako dáreček. Můžete si ho stáhnout, je tam PDF-ko. To PDF-ko obsahuje jak na takový checklist, jak na realizaci nového interiéru, něco, co vám může reálně pomoct při tom, jestli co budete potřebovat, nebudete potřebovat, abyste na nic nezapomněli a zároveň měli nějaký jako přehled o tom, nad čím se hlavně zamyslet. To nám jako dává asi největší jako to si myslím, že je extrémně důležité mít, věnovat tomu ten čas. Říkám to správně? Určitě. Že člověk, když si řekne, hele, chci nový interiér, tak potřebuje teda se hodně zamyslet nad tím, co, jak, kde a tady byste mohli si aspoň díky tomu získat nějakou inspiraci. Tak, 3, 2, 1, doufám, že jste udělali fotku a my se s vámi tím pádem loučíme. Jsme rádi za to, že jste byli s námi. Pokud máte ještě nějaký dotaz, tak tady na nás máte kontakt, e-mail, telefonní číslo a budeme rádi, když nám dáte vědět, jak jste si to užili a končíme, na nás ukazuje už zvukař. Každopádně vám přejeme hezký dobrý večer a ještě jsem tam měl jednu myšlenku a to byla taková, že vás zdraví Lenka Velecká. To určitě a přeji krásný zbytek večera. Hezkou dobrou noc.